My dva zůstaneme dole, zaměstnáme je tu. A Halku? Ty nič. Ja ich vyjebem do vzduchu. Ty vzducha! Vyjebaná! Vyjebané! Rozjebem celý dom. Miško, čo ti robia? Miško! Čo to je, Miško? 37, konfigurace 2.0. Zavri si piču, ty koko, lebo ťa vypáli v noci. No jo, pokusím se. Oha. Váňa, čo robíš a čo ti jebe? Ty vzducha! Mara! Vyjebaná! Toto je život! Dost! Všichni jste jen podzradní červy! Já jsem Bůh, ty tupá stvůro! Nedám se zastrašit nějaký... Boha, kurve! Vyjebané! Najebané! Vy kurvy! Špinavé! Rozjebem celý byt! Kurviatka, kurva vyjebaná svina! Ale ty kuluby tě nemá!